Nápoj stříbrného větru. Žila byla ves. Za tou vsí byl les. V tom lese byl splav, nad nímž jednoho dne příběh stříbrného větru začal vát. Žil byl ve vsi mládenec jménem Chuo. I přihodilo se, že jednoho dne ho začal spalovat žár, jako by se ve vulkan pomalu proměňoval. Nikdo nevěděl, co s ním. Nikdo mu nedokázal pomoci. Do vsi však zavál osud starší ženu. Prý bylin znalou léčitelku. Sotva spatřila chlapce, tušila, odkud horkost vane. Vím, to horký vítr z tebe nezdravě sála, proti němuž jen byliny řádně vystříbřené u řeky platí. Vydej se ke splavu, natrhej zde bílý a z něj povař výluch. Chuo poslechl, neb splav v sobě skýtal příslib úlevy. Od splavu k němu dolehlo čarovné šumění. Víš ty, že jsi právě včas přišel? Tu větřík každý den krajinu stříbří, že horkost tvoji snadno může utěšit. Pojď jen trochu blíž. Chuo nevěda, zda bdí či sní, vykročil ke splavu. Věřte či ne, horečka ustala a Chuo opět získal svoje zdraví. Od těch dob se krajem šíří úsloví. Když stříbrný vítr zavěje, z čela zmizí všechny krůpěje. Nápoj stříbrného větru. Je účinný tím, že vylučuje horký vítr, jenž napadá povrch těla. Pročišťuje tak hrdlo, oči a nos a utišuje svědění projevující se hlavně jako virózy a nachlazení. Neméně je platný při svědění kůže u ekzémů a při veškerých alergiích. Pilovými počínaje a slunečními konče. Jeden obraz nad 1000 malířů, jedna bylina nad 1000 lékařů.